Ahoj, já tě vítám ve Fotbal Praha podcastu. Ahoj. Děkuji, že jsi dorazil. A rovnou bych se do toho asi pustil. Jdeme na to, pojď. Mě by zajímalo, jak ty ses vůbec dostal k fotbalu. Že nábory, to bude taky jako velký téma. Hele, no asi jako táta, že jo, hrál fotbal? No jasně, brácha. Tak já jsem musel taky. A začal jsem na Dukle a podle mě to bylo kvůli tomu, že to bylo nejblíž od baráku. Jo. Abych tam mohl jezdit sám na trénink, jakoby. Jo, takže to bylo vlastně pro rodiče jako nejjednodušší. Jo, jo. I se školou, protože jsem chodil hned dolů ke škole u Julisky. Takže tak. V tu chvíli, kdy ty jsi začínal s fotbalem, tak brácha byl ve Spartě? Brácha byl ve Spartě. A ty jsi neměl jako takový, že prostě chceš být jak brácha, že chceš taky tam netáhl, ty si to jako tátu za rukáv? To já nevím, no, jako mě bylo, nevím kolik, 6 let třeba, nebo 7 možná. Takže jako v té době jsem to vůbec takhle nevnímal, že jako tam nebo tam. Prostě mě rodiče dali na fotbal a jsem byl rád. Měl jsem to blízko baráku, blízko školy. Zůstal jsem tam. A teďka zpětně, když se na to podíváš, myslíš, že třeba kdyby si tenkrát začal na té Spartě, že bys teďka byl fotbalově jinde? Tyjo, to je těžký, no, jako, já nevím, třeba, co jsme se o tom snad bavili jenom s bráchou, že jako už ve Spartě v těch menších kategoriích, že tam máš jako strašně moc dětí, strašně moc velký konkurence, a když jsem přišel na Duklu, tak já, když jsem tam přišel v těch 7 letech, tak to, já nevím, to Dukla hrála třeba druhou ligu, nebo třetí, nevím. A nás v té kategorii, v těch U6kách, tak nás bylo třeba 7. A já jsem tam trénoval 5 dní a hned mě zajedná nějaký turnaj do Německa, i když jsem neměl ani kopnout do balonu, že jo. No jasně. Takže jako, hele, nevím, no, těžko říct. Já jsem za to rád, že jsem začal v Dukle. Jo. Jsem. A vydržel jsi tam vlastně až do juniorky, nebo do 19? Do 19 a pak jsem chvíli trénoval s B týmem, to už juniorka nebyla. Pak jsem šel pryč, asi po 11 letech. Jo. A ty jsi šel vlastně, já jsem na to koukal, ty jsi šel na tu Kopaninu pak. Jo. A docela brzo, ne? 17. To nebývá úplně jako běžný, ne. Že 17 letý kluk už jde hrát právě s chlapama přebor. To byl skok pro mě velký. Jo. Z dorostenskýho do dospělého fotbalu. No a proč k tomu vlastně došlo, že ses nedržel ještě v té mládeži? Hele, už já jsem chtěl jakoby sám na sobě jakoby zkusit dospělý fotbal. Dal jsem hodně na bráchu. Jo. A dal jsem mi hodně na tátu. Takže to bylo takový, řekněme, kariérní jako rozhodnutí, jo. Že jsi myslel, že fotbalové to v tu chvíli pro tebe bude to nejlepší. A jsem toho zastánce furt. Jo. No a to je taky jako velký téma starý versus mladý. Já tě tady mám jako zástupce té mladší generace. Tobě je vlastně teďka 20. 20. 20, jestli se nepletu, super. Tak jak jsi tohle vnímal, že v 17 letech vlítneš mezi chlapy? Já vím, že spousta... Podle mě to je nejtěžší skok ve fotbalové kariéře. Z toho mládežnického do dospělého fotbalu. No láme se to hodně, že jo? Spoustu kluků končí, spoustu kluků, který třeba vypadá jako super, tak tenhle ten přechod nezvládnou. Já si pamatuju na svůj první trénink v dospělém fotbale, jsem si na něj neškrdil. byl jsem zaskočený hodně, no. Bylo těžké se na to zvykat. A jsem se jako no a tenkrát, když jsi tam šel, říkal si, jo, přebor, to bude jako v klidu, nebo měl jsi z toho jako nějaký respekt? Měl nebo... jsem z toho respekt. Jo. Spíš okolí mi říkalo, jako, že co to jdeš rád za žumpu, nebo takhle, že jo. Ale takhle jsem to nevnímal. Normálně jsem tam šel jako s respektem to brát. No a mimo hřiště, když se budeme bavit o těch, že jo, vztazích teď. Je tobě 17 let, že jo, vlítneš tam do kabiny, kde chlapi asi už třeba řeší manželky, jo, děti jo. A takové věci, tak jaký bylo třeba tohle? To ještě já, když jsem přišel tam, tak já jsem tam byl snad, byli jsme tam 3 17-letý a druhý nejstarší, v tomu bylo třeba 23. Jakože tam byl takovýhle velký skok, třeba teď nás je tam jako hodně mladých, třeba 20-letých nás je tam jako teď fakt dost. Plus jako pak ty starší kluci samozřejmě. Ale když jsem tam přišel já v těch 17, tak tam jako, jsme tam byli 2-3 lidi, tak jako v tomhle věku. Takže bylo jako zajímavý vnímat, že si seneš do kabiny, jsi tam první den a posloucháš jenom, co si ostatní baví, že jo? Baví se úplně o jiných věcech, než jsem se bavil před týdnem na Dukle s klukama ve stejném věku jako já. No jasný, to je i ten jazyk, že jo? Jako, jestli ti rozuměli, když jsi začal mluvit. Jako... Já jsem podle mě bakový. Víš, jsem se do něčeho nepouštěl, jenom jsem... Seděl jsi tam v klidu v rušku a... Držel jsem obu. Šoupal nohama. No a... Řekněme pak, když jsi byl na tom hřišti, vnímal jsi třeba nějaký tlak jako ze strany těch starších hráčů, víš, že třeba hrají to jako jednoduše, nebo... Jo, určitě, jo. Hrál jsem to, že furt dorostanecky. Takže hodně ztrát, problémy jako v soubojích. Jo, v soubojích hlavně.
To je další věc. Na té silové stránce jsem hodně jako strádal. To jsem se tě chtěl určitě zeptat na tohle, protože já si tě pamatuju ještě právě, když jsem tě potkával jsem tam na Dukle, tak bych normálně řekl, že tě jako odfoukne vítr, ale nedávno vlastně jsem tě potkal jako na Andělu v posilovně a zvedal jsem tam teda neskutečné věci. Tak kdy vlastně jsi jakoby začal pracovat na tomhle? Bylo to právě v tom období, kdy jsi přišel takhle do chlapů? Nebo? Asi jo, já si pamatuju, že jsem byl jako vždycky vysoký, ale jako hrozně hubený. A já nevím, no, okolo, a to není zase tak dlouho, jako co jsem třeba nabral. To je třeba rok. Yep. Jako co pravidelně jako si na tom dám záležet, tak to je rok fakt maximálně. Mm-hmm. Před rokem jsem se dělal členství ve fitku, teď mi bude končit. Takže tak, no jako já to na sobě nevidím, a jako když někdo asi po dlouhý době ne, já jsem tě fakt jako, že jo, nějaký čas jsem tě neviděl, pak jsem tě potkal a jako bylo to znát hodně, no. A taky, jako, nevím, pomohlo mi to dost, no. V tom dospělém fotbale pak, protože v těch 17 to bylo, třeba na té silové stránce to bylo úplně co jiného, že jo. No, to je jasný. No a Kopaninu teda tam si vlítnu v 17, jak dlouho jsi tam vydržel? Vydržel jsem tam, já jsem pak šel do přípravy ještě s Bčkem Dukly. Uh-huh. Ale jenom do přípravy, pak jsem tam zase se vrátil. Že jsme takhle byli dohodnutí, že budu trénovat s Duklou. Uh-huh. Jenom zimní přípravu snad třeba měsíc, dva. A pak jsem se připojil ke Kopanině a normálně jsem hrál zase v Kopanině. Asi až po dvou letech jsem, tam byla zase nějaká změna týmu. Jo. A to byla ta Hostoun? To byla Hostoun. A tam se ti dařilo jak? Tam jsem to moc neodehrál. Hmm. To byl pak jeden z důvodů, proč jsem se sám já rozhodl se vrátit na Kopaninu kvůli herní vytíženosti. Takže, ale tak jako, hele, chtěl jsem to zkusit, tak jsem si to zkusil. Jo, a na čem myslíš, že to ztroskotalo, že jsi neprosadil? No neměl jsem, za prvý jsme byli v takové pozici, jakože každý bod byl pro nás důležitý. Jo, a v tu chvíli si prostě trenéři úplně nelajznou zkoušet nové věci. A jako, víš co, to naprosto chápu. Přijetě, mě v té době taky bylo 18 asi. Nebo možná 19, 18, když jsem tam přišel, podle mě, jak mi bylo 18 ještě. No, je to možný. A jako, nevím, no, najednou se na to chápu, že jo. Prostě hraješ o každý bod, který pro to je důležitý, a prostě si nelajsneš tam dát. Hele, já jsem v ČFL hrál vždycky o padáka, takže jako úplně vím. A jako ten tlak je neskutečný, že jo. Jo, ty trenéři jako to měli v tomhle hodně těžký a je pravda, že kdykoliv se nám jako přestalo nějak dařit víc, tak to jako odnesli mladý většinou, protože to se jakoby těžko obhájíš a samozřejmě se bojí, že ty kluci, kteří s tím ještě nemají takové zkušenosti, tak ten tlak jako neunesou. Já jsem tam, mě se tam ani nepovesl od první starci, pamatuju, a to jsem jako fakt podělal. A pak to bylo těžké se tam vrátit, no. Samozřejmě jsem dostal nějaký šance, že jo. Ale nevím, no, asi jsem na to nebyl ještě připravený. Byl to pro mě velký skok. Vlastně. A jak to vnímáš teďka? Jsi zase zpátky na Kopanině, chtěl bys se ještě posunout zase určitě, někam směrem nahoru? Určitě, já sám jakoby se teď cítím, nevím, víc vyhranej, zvlášť teď od začátku nové sezóny, se cítím jako nějak úplně jiný, nevím proč. Daří se ti, jo, máš pocit? Jo, jako… Tak ono i týmu jsem koukal jako v tom roce, že se vám daří. Jo. Takže teď se cítím jako úplně jakože jinak než před tím rokem dvouma. Cítím se teď jako hodně líp. Takže ve chvíli, kdyby v zimě přišla nějaká šance se třeba posunout někam, tak bys potom skočil? Těžko říct, ale nebudu teď říkat takhle. Jo, fakt nevím, nechci to teď ani jako nějak moc řešit. Okay. Co bude v zimě? Mě jenom jako zajímá, jak tohle máš postavený, protože spousta hráčů už jako jsou v přeboru s tím, že jim to úplně jako vyhovuje a že to tam dohrajou. A mě právě zajímalo, jestli to tak cítíš, anebo bys rád jako, ještě se jako posunul fotbal. Určitě se nezavírám jako vrátka ve 20 letech někam jít vejš. No, ale by tě táta taky úplně asi nepochválil, ne? Asi ne, no. A ne, no, jako nevím, ve 20 letech se zavírá vrátka, jakože podle mě zbytečný. Jo navíc určitě, jako pražská teplárenská, co se týče kvality, na úrovni divize, podle mě. Jo, hele, já asi se nechci úplně do téhle debaty pouštět. Teďka divizi sleduju vlastně jako z tribuny u roku, takže ještě jsem si to vlastně ani nezahrál. Ale no, těžko říct, hele. A jako my třeba, když jsme hráli přáteláky s nějakým divizním týmem, jako, tak tam nebyl nějaký… Byl to vyrovnaný zápas. No, jako
nevím, no, jakože když se řekne přebor, tak si někdo představí okresní přebor. Ale tak seriál, obecně jako se říká, že ta Praha jako kvalitu má určitě. Jo. Jakože, nevím, jak je to jinde, neviděl jsem prostě ty zápasy, takže nechci jako soudit. Ale vím, že jako v té Praze se říká, že určitě ta kvalita jako tam je. No, zmínil jsem toho tátu. Tak mě by zajímalo, jaký to je mít jako za tátu bývalého fotbalistu, teď jako trenéra. Už ne trenéra. Už docela dlouho. Je škoda. No, ale jako trénoval dlouho, že jo? Tak jak moc vám do toho kecá ještě třeba a jak jsi to vnímal od malá až do teď? No, když jsem byl malý, jak mě to asi, jako on, že jo, do toho na mě se říká furt, samozřejmě. Mm-hmm. Je to táta, že jo. Ale nevím, asi když jsem byl menší, jak mě to jako hodně štvalo, víš co? Mm-hmm. Že jsem prostě chtěl hrát jenom fotbal a teď to spíš beru tak, jako, že si to vezmu k srdci. Jo. Že jako pak ne, stejně sám jako zjistí, že má pravdu v tom. Jo. Takže asi mi to jako nějak nevadí, ale jako furt ti do toho jako něco řekne. Po každém zápase. A chodí pravidelně? Chodí. Jo. I na venkovní. Chodí na bráchu, chodí na všechny zápasy. Má fotbalový víkend vždycky. No a vlastně teď co? Tvůj brácha teďka ve Spartě. Mhm. V letě to asi neměl úplně jednoduchý to rozhodování. Řešili jste to doma? Kecal jsi do toho taky nějak? Já jsem do toho vůbec nekecal. Vůbec. Jako něco jsem věděl, ale vůbec jsem do toho nekecal. Mm-hmm. No, to bylo to, jako, co ti tomu do toho mám říct, že jo? No, hele, nevím. Jako to, ne, vůbec to jsem je, se do toho to nepouštěl. Vás, no. Vůbec jsem se do toho nepouštěl, hlavně jako když se to nějak o tom se bavilo, tak on stejně ještě bydl v Hradci. Mm-hmm. Takže jako po telefonu, po zprávách jsme to neřešili vůbec. A vídali jsme se málokrát, že jo, třeba jednou za dva týdny. Tak to jsme se spíš bavili, co je nový v životě, než jsme nechtěli řešit fotbal. Že jo? A jaký vy máte vztah vůbec? Jako jste takový ty bráchové, co se jako hodně pošťuchou a tak, nebo jste jako spíš jako kamarádi? Dřív to tak bylo, jsme se hodně pošťuchovali, teď jsme jako, ano, no, ale bráchu beru teď asi jako nejlepšího kámoše. Je. Že ještě teď zvlášť, jak se přestěhoval do Prahy, tak jakoby máme k sobě hodně blízko. Mm-hmm. Už v tom Hradci, jakože i vlastně v Sokolově, že jsem za ním často jezdil do Sokolova. A přes noc na zápas a i v tom Hradci, no. Takže jakoby, ani nevím, kdy se to nějak jako tak zlomilo, že jsme se jako nějak tak jako extra nebavili, jakože bráchové. Mm-hmm. Ale pak se to nějak zlomilo, no. Takže jsme si nějak vybudovali nějaký dobrý vztah, jsme na stejné vlně spolu, co se týče všeho. No, super. No ale já bych se ještě chtěl vrátit teďka teda k té kopanině. Mm-hmm. Máte ambici to vyhrát? Jo, určitě. Jo. 100%. A věříte si teda? Jo. Já jsem vás viděl na Podolí. Mm-hmm. Jo, to jsme se bavili. No. A určitě se musím zeptat na Urbana. OK. Jestli prostě mu to tam pálí jako non-stop i na tréninku, protože jako v zakončení asi jeden jako z nejlepších hráčů, který jsem viděl. To ten, když se postaví k přímáku, to je 90%, že to trefí. Ne, jako fakt neskutečný. Jako prostě player, no. Dá ti prostě, já nevím, on teď dal za 4 zápasy 3 triky asi. To je prostě borec. No, takže jako, ale to základní stavy, nebo důležitý článek týmu. Jo. No, jako hodně tom, důležitý. Hodně důležitý, jako, já nevím, kolik má ani gólů už. Jo, hele, raketu. Asi dost. No a tebe jsem vlastně minulý rok jsem tě viděl na bekovi, teď jsi hrál pravý křídlo. Teď jsem hrál křídlo, no, protože jsem tam naskočil asi v 60. proti Motorletu. Aha. Na křídlo, protože nechtěl střílet obranu. A nevím, no, docela mi to tam sedlo. Pak jsem dal nějak v 90. i góla na 3-1. A od té doby tam jsem. A sedí ti to víc než ten asi bek? Asi jo, protože já nevím, jo, já rád běhám. No, to, jako, tak to je jako tvoje velká doména vůbec, jako síla a rychlost, přesný, vytrvalost. To takže určitě. Jako nějaká technika asi nic moc u mě, ale nevím, rád běhám prostě a nejlíp po lejně. A z toho beka jako, já nevím, tam vyběhneš, pokazíš to a už jdou do breaku, že jo. Na tom křídle ještě jako to, tak ještě tam máš za sebou kámoše. Můžou to zbrzdit tu akci. Takže to křídlo mi asi sedí teď víc, no. Super. Hele, a jak často třeba trénujete na kopanině? Hele, záleží, jestli hrajeme v sobotu nebo v neděli. Takže buď 3x nebo 4x. 4x týdně, jo? No, ale většinou 3x. Když my totiž trénujeme Ačko, Bčko dohromady. Uh-huh. Protože spousta kluků třeba chodí oba zápasy. A když Ačko i Bčko hraje v sobotu, tak máme trénink 4x, aby se neměli 2 dny volno.
A když Ačko hraje v sobotu a Bčko v neděli, tak trénujeme jenom třikrát, aby tam toho nebylo moc, protože spousta kluků jako třeba jde na dva zápasy, že jo? Tak aby neměl pak ještě 4 tréninky plus 2 zápasy. No, jasný. Takže 3-4 tréninky týdně plus zápas. A co nějaká taktická příprava? Jak tohle vypadá? Připravujete se na soupeře konkrétně, nebo dokonce třeba nějaký videa nebo takové věci? Videa ne, ale připravujeme se na soupeře, vždycky tam máme jako, vždycky si řekneme pár jmen, na který se dá pozor. Uh-huh. Nebo něco ohledně toho týmu. Víceméně, ale my ty týmy, že ho známe sami. Jo, jo, to je pravda, že když už to pár let hraješ, tak ono se to jako opakuje, za chvíli už víš, no, a ještě to tak, čeká. A ještě jak je to všechno v Praze, to, já nevím, je to včera uzavření a prostě si řekneš, já nevím, nějaký, jo, tak nějaký je, tým. Ale... Je to taková komunita, když jsem přesně do toho naskočil, tak přesně jsem si sednul do kabiny a trenér tam začal mluvit, že jo, ten a jo, tamhle jo. Ten a já jsem vůbec nevěděl, o co jde v tu chvíli, že jo, ale je fakt, že za rok už to chytíš a máš pocit, že víš i kdo, kde kolik má dětí a kde zrovna byl na dovolený. No, takže jako je to taková komunita. No. My ty týmy jako známe, jako, víš co sami, že víme, že na hrotu je tamhle ten, že tam mají to technického středáka. A jako samozřejmě si k tomu něco řekneme, že jako taktiku určitě máme, taktickou přípravu. Buď před zápasový trénink a pak ještě před zápasem třeba. Mm-hmm. No, co tam máme dál? Asi už bych se teda přesunul k té hudbě. No, povídej. Jestli teda nemáš něco krom hudby, čemu se jako věnuješ hodně mimo fotbal? Co bys rád třeba zmínil? Mimo fotbal asi jako nejvíc ta hudba, no. Takže samozřejmě na prvním místě fotbal, no. Že jo. Teď tady mám už přes rok tu hudbu a ještě do toho studuju, no. Vysokou školu. Ne, kecej. Jsi se stvářil, že se nechceš bavit jako o nějakých složitějších tématech. A no, to možná ne, to jsem řekl tak jako... Vysokoškolák. No, takže ještě to, ale jako, jo, teď dělám tu hudbu už asi rok a čtvrt. Jsi se tomuhle dostal, protože já třeba rap jako hodně sleduju, chodím i na koncerty, baví mě to, ale že o tě by mě jako nenapadlo jít to dělat. Tak. Hele, a já nevím, první ten vibe, jakoby, když jsem to chtěl dělat, tak to, já nevím, to bylo třeba 16 a dostal jsem se tomu asi až o 3 roky později. Uh-huh. Že mi to jako trvalo dlouho. To bylo, když jsem byl na prvním koncertě svým, jako rapovým. Ne na nějakým ve Žlutých lázních, ale normálně v klubu. Uh-huh. To jsme po zápase šli s kámošem, jako jsme si řekli, že půjdeme na koncert. Do Rock Cafe, jak jsme tam šli, jsem vůbec nevěděl, co o tom mám čekat, že kdyby mi řekli, že tam budeš sedět na židlích, tak abych tomu věřil. A pak jsem tam přišel, že najednou vyprodáno, nastoupil tam, že všichni znali jeho texty, všichni si to úplně jeli, že mošpit a takhle mi to úplně, jsem si řekl, že... Jsem nechápal, že tohle v Česku nebo na Slovensku může být. Jakože. To jste šli na Bulhara nebo? Na Samé. Na Samé. Na Samé jsme šli právě. A od té doby jsem byl už na hodně koncertech, že jo. Hned další týden podle mě tam přijel Zajo. A na to jsme šli taky do Rock Cafe, no. A prostě jako, říkal jsem si, že je hustý, že tohle jako v Česku je. Pak jsem zjistil časem, že to je, jako, že to je normální. Že tady je pak ještě Izomandias a další miliarda reperů, který tohle taky dělají. A říkal jsem si, že by bylo cool někdy dělat taky něco tohle. A dostal jsem k tomu asi až po 2 letech, po 3. Uh-huh. A máš na to nějaký talent, jako? Dá se říct? Asi ne. Myslíš, že ne? Ne. Vždycky... Takže máš pocit, že se to jakoby dá vydřít prostě, tato věc? Jo, v tom rapu jo. Jako já nevím, no. Nepotřebuješ k tomu žádný skill, můžeš se vyskillovat sám. Takže mi chceš říct, že rap jako může dělat každý. Jo. Operního zpěváka ne, ale rap jo. Stý. Ale to neznamená. A je to že... jako tím, že co už je třeba dneska možný v tom studiu jako vytvořit nebo v nějaký postprodukci, a nebo je to jako tím, že to je prostě tak jednoduchý žánr, že prostě se stačí jako naučit nějakých pár věcí a vlastně můžeš už jako se do toho pustit. No podle mě to není jako jako jednoduchý žánr, ale já třeba když jsem zkoušel poprvé něco složit. Uh-huh. Jo, tak já jsem se vůbec jako neměl trefovat do beatu, že jo. Vůbec to nesedělo, znělo to strašně. Jo, a pak jako, nevím, furt to drilluješ dokola, pak něco napíšeš, už ti to nějak zní, tak to jdeš nahrát do studia a tak, ale jako, nevím, no není to tak jako, že si stoupneš za mikrofon a jestli to bude hvězda, že jo, nebo takhle. Mm. Jako já, že jo, taky nemám vysoký čísla. No, ale tak na Spotify už něco máš, nějaký jako desítky tisíc přehrání tam jako je. To jo. A to by mě zajímalo, jaký jsou třeba odměny v tomhle, když tam máš, jako, chodí ti už něco za to, nebo? Jo. Ale ne moc, jako, ale aby tě to uživilo, tak jako, potřebuji být fakt jako na té úrovni top,
co tady je v Česku. Řekněme, já nevím, 100 tisíce jako přehrání, nebo jako, že u videoklipu potřebuješ mít jako milion, nebo? Mě osobně videoklipy nevydělávají, protože tam nemám splněné nějaké podmínky pro YouTube. Uh-huh. Já jsem se na to ptal zrovna bráchy a to je třeba, nevím, nějakých 1000 nahraných minut třeba, nebo je sakvídlo. Jo, jo, musíš tam mít jako nějakých x přehrání, přesně než tak. To můžeš jako vůbec monetizovat. Takže jako já, když to mám vydaný dva videoklipy, i kdyby měli, já nevím, 100 tisíc, tak ti to neudělá ani korunu, podle mě. Aha. Takže spíš, jako, co se týče peněz, tak to jsou ty streamovací služby jako Spotify, Apple Music a takhle. Aha. A to už ti jako generuje nějaký peníze, i když jsi na té úrovni třeba, co jsem já. Aha. A můžeš třeba říct cca, kolik to je, nebo se do toho nechceš? To se asi nechci pouštět, ale necháš si to pro sebe. Je to, já nevím, podle mě, já nevím, jak to mají ostatní, že jo? Že třeba některý jsou podepsaný přes nějaký vydavatelství hudební. Uh-huh. Asi tam mají nějaký smlouvy pravděpodobně, že jo? Jo, to je možný. Do toho já vůbec nevidím, to já nemám, já jdu na sebe. Takže oni jako můžou mít třeba jako za přehrání něco jiného než já. Uh-huh. Já mám nějakou stanovenou částku, nevím ji přesně, moc to není. Ale aby ti to jako dávalo nějaký smysl, úplný výsledek, tak to musí být jako, já nevím, třeba půl míče. Přehrání. Uh-huh. A máš tuhle tu ambici se tím takhle někde živit? Jo. Určitě. Jo. Ale jako, nevím, začal jsem to dělat, že mě to baví. Uh-huh. Dělám to furt, že mě to baví. Jo, nedělám to jako za prvním účelem vydělat co nejvíc. Jo, jako furt to dělám, že mě to baví, baví to pár stovek lidí. Uh-huh. Jo, to je všechno. Ostatní jako je mi zatím jedno, kolik mi přijde z toho, jestli míň nebo víc. Stejně to furt bude jako málo. A ty, ten obrat, jakoby, jo, já nevím, třeba uděláš, musíš pronajmout studio. No, jasný, že. Kupuješ beaty. Děláš videoklipy, jako ty, to není nic zadarmo, že jo, takže jako ten, v tom jednom tracku se utopíš a nevím. Takže se dá říct, že prostě něco ti přijde a stejně to jakoby otočíš do toho. Přesně tak, jo. Jakoby všechno, co mi přijde, tak stejně hodím zase do hudby. Uh-huh. A stejně jakoby stejně tam hodíš i něco ze svýho, jo. Nevrací se ti 100% v mém případě. Ale stejně dělám to jako, že prostě to dělám, že mě to baví, nic víc. Zatím. Zatím. No a kolik času třeba tomu jako věnuješ? Protože jsi říkal, že jo, teď fotbal, škola, teď hudba, tak jak to všechno jako skloubíš dohromady? Já dělám jenom, když mám chuť na to, jako, že to nedělám na sílu. Jo, takže přijde nějaká inspirace nebo něco? Tak mám většinou jako spontánně, ale jako, já nevím, já jsem schopný dva měsíce nic neudělat. Prostě jako přijde. Jo. A z ničeho nic prostě tě osvítí. A napíšeš 3 tracky za 30 minut. Uh-huh. Takže neženu se do toho na sílu moc. No. Jo, ale jako víceméně, já nevím, celou dobu sleduju, jakoby, co se děje na scéně a takhle. Jo, beru si nějaké inspirace třeba. Takže jakoby, ale co se týče jenom skládání, tak to dělám jenom, když mám na to chuť. Uh-huh. Netlačím se do toho prostě. Za mě je to dobrý plán takový. Jako, já nevím, no, jako dělat to na sílu pak, to je podle mě takový, že nevím, no. Nechci to dělat na sílu prostě, chci to dělat jenom, až na to budu mít chuť. Od srdce. Přesně tak. Jo, to je asi super přístup. No, hele, a když už jsme teda nějak naťukli ty prachy, tak co vůbec u vás v týmu teďka, třeba v tom přeboru, dostáváte něco, nebo? Jo. Ale no, to je jasný, že nemůžeš říct, to tebe nemůžu chtít, protože to nikdy nedělá dobře, no, v týmu, jako, že když se tohle začne řešit. Takže to je všechno. Ale jako nějaká brigádička, vlastně, když takhle máš vejšku, tak asi jako dobrý, nebo chodíš ještě někam makat? Jo, já mám ještě svoji práci. Chodíš do práce normálně? Ale teď zmiňovat nebudu. Počkej. Neřekneš mi, co děláš teda. Ne. Jako určitě si to zjistíš potom, nebo já ti to řeknu. Ale nevím, no. Nechci, aby si to vědělo. Asi jako to stydíš? Nebo? Ne, to vůbec. A. Jako to je normální práce. Já nevím, já to mám brigádně. Uh-huh. I když odpracovaný hodin tam mám jako třeba na půl úvazek. Protože ta škola mi jako ta vejška ti nebere moc času. Uh-huh. A tréninky máš odpoledne. A přece jako nevydržím být doma, takže i tak tam jako chodím dobrovolně víceméně. Uh-huh. A nevím, no jako kámoše ví, co dělám, je to úplně normální práce. Jsou za to docela dobrý prachy, ale nevím, no. Ale klidně zůstaň tajemný, jako v pohodě, nebudu to z toho tahat. Ale když teda práci neprozradíš, tak školu aspoň říct můžeš, ne? Zemědělka. ČZU? Ano. A konkrétně? PEFka. Provozně ekonomická fakulta. Obor podnikání a administrativa. No a jak ti to jde zatím? No moc ne. Moc ne. Já nevím, no, já když jsem mě třeba hrozně bavila střední škola, aha, protože si tam měl prostě třídu, do které chodíš každý den, ta stejná třída. A
měl jsi tam ten stejný rozvrh furt. A prostě chodil si, věděl si, co tě čeká, furt stejný lidi, sedl si do lavice, tam tě čekal tvůj kámoš. Ale na vejšce, nebo aspoň konkrétně na té ČZU, jakoby je dobrý, že ti to bude fakt třeba dva dny v týdnu jenom. Uh-huh. Ale já za ten den třeba vystřídám 300 lidí. Protože každý cvičení máš v jiný třídě, v té třídě nás může být 30, ale i 100. Uh-huh. A vystřídáš jako fakt, pak když skončí cvičení, jdeš na další cvičení a to cvičení je na jiný fakultě, s jinýma lidma, s jiným učitelem, jo, a je tam dalších 50 nových lidí. Uh-huh. A je tam dost cizinců, a je tam těžký navázat jako kontakt, no, jako s někým. Že já tam jako za ten rok, co tam jsem, tak tam jako dva kámože. Uh-huh. A to jeden je můj spoluhráč. Uh-huh. A pak je tam jedna kamarádka, s kterou se znám díl. Jo, jakože je těžký se tam jakoby nějak navázat nějaký kontakt, kdo by ti mohl pomoct, jako víš, vědět. Vidíte parta prostě, jako co jste třeba měli na střední. Jo, přesně tak. Jo, jakože ani tam není sranda. Pro mě. Jo, prostě tam přijdeš a mně se nezdá, jako ani, podle mě to mají takhle všichni tam skoro. Tam přijdeš do třídy, nikdo se s nikým nebaví, všichni se opisují něco z tabule, hodina a půl, skončí to a všichni odejdou, jo, a všichni se někam rozprchnou. Jo, jakože, nevím, no. Je to takový dost individuální tam. A tak když tohle zase vztáhnu na fotbal, tak tam jsem zažil něco podobného, že my jsme prostě v dorostech, že jo, v Bčku a takhle, tak máš jako super partu, mm-hmm. protože spolu vyrůstáte vlastně, ale v tom chlapském fotbale tak jsem jako xkrát zažil, že v týmu prostě hele, skončí trénink a všichni jedou domů, přesně jakoby za dětma, za manželkama, no. že jo, teď to všichni už mají, že jo, spoustu práce, tak taky nechtějí někde jako vysedávat díl. Tak, to u nás tak, ale v týmu není. Máte jako... Máme dobrou partu. Takže fungujete super. Jako jo, jakože po tréninku si dáme kofolu. Po tréninku. Jo, a sedíme, jako my jsme schopni po tréninku v kabině sedět i hodinu. Mm-hmm. Tam skončí v 7 tréninku a jsem doma v 9. Jo, ale jako mě to nevadí. Jo, mm-hmm. Když třeba ráno stáváš do školy, do práce nebo něco. Takže to, ale to v našem případě není. No, jakože mm-hmm. někam nikdo nespěchá moc. Jo, tak to je pokecáme super. Pokecáme po tréninku. Jo. Ale takže nějaký akcičky týmový a takhle, tak to musí jako... No, zápisný doplnej. No jo, jako jo, ale říkám, no, jakože u nás to zrovna není tak, jakoby, že mm-hmm. by skončil trénink a všichni se rozprchli, jo. A myslíš si, že se vám třeba teďka jako daří kvůli tomu, že si to takhle sedlo? Čo, jako to? V kabině? To je těžko říct, no, protože podle mě tohle tam je tak vody jak živa. Mm-hmm. Ale fakt nevím, čím to je. Netroufám si říct. Že, nevím, když bys řekl třeba oproti minulý sezóně jiný, že jako sbíráte tolik bodů. Jo, to taky nevím, no. Protože ten kádr, jako samozřejmě tam jsou nějaký noví kluci. Uh-huh. Jo, ale jako, nevím, no, většina uh-huh. jako tam zůstala. Trenér taky stejný, že? Trenér stejný, asistent stejný, všechno stejný. Uh-huh. Pár nových hráčů přišlo, že jo. Ale jinak je to víceméně stejný, nevím, čím to je. Měli jsme náročnou letní přípravu, možná tím. Mákli jste si, jo? Dost. Nějaký soustředění bylo? To nebylo, ale trénovali jsme podle mě minimálně 4x týdně v letní přípravě. Mm. A měli jsme třeba i jako o víkendu trénink. Hezky. To jo, tak hele, zažil jsem x týmu, kde by trénér řekl, že trénink o víkendu a byl by tam sám. No, no a právě já jsem si říkal, myslím, že jednu v neděli, ráno ještě. A říkal jsem si to, kolik nás přišlo, nás přišlo 20, jo, třeba. No, hezky. No, jako, nevím, jako, už v té přípravě jsem cítil, jako, že je to dobrý. Jo, protože jako kluci chodili, bavilo je to. Jedno, jestli jsme trénovali v neděli nebo v pondělí. Prostě jako, jestli se nějak sedlo, no, jako, že ta příprava podle mě byla taky důležitá na tomhle. Jako trénink ráno jsem měl naposled, tak v 18 se dukli. Jakože v dospělém fotbale se nikdy. No, tak jo. Hele, asi bych se už přesunul tady k rychlým otázkám. To můžu se připravit. Připrav se. Hele, není toho hodně, ale dá se udělat zásadní chyba. To je tak bacha na to, co řekneš. Povídej. Hele, jsem ready. Tak jdem na to. Sparta nebo Slavie? Sparta. Blondýna nebo bruneta? Bruneta. Rap nebo fotbal? Fotbal. Mourinho nebo Guardiola? Mourinho. Zima nebo léto? Léto. Prachy nebo sláva? Prachy. Messi nebo Ronaldo? Ronaldo. Ronaldo? Já bych úplně bych tě tipnul, hele. To už jenom jako účes a tak, hele, to je jasný Ronaldo. Úplně. Jo, všechno? Všechno, neboj. Jo, hele, dobrý, čekal jsem to horší. Říkal jsem ti, že budu hodnej, tak jsem hodnej. No, ale zaujalo mě, že na prachy nebo sláva si řekl prachy. Jo. Nemáš ambice být slavnej?
No, asi jako si na tom nějak nezakládám. No. Jo, že v té hudbě je to jako, to je vlastně ruku v ruce, asi nejde úplně nebejt jako v tom úspěšnej a zároveň nebejt slavný jako tak. Ale já nevím, no, jakože tak k čemu tě je sláva? Hele, musíš se zeptat bráchy, mě se neptej, já nevím. Jako, já nevím, no, jakože... Jak to vnímáš třeba u něj? Je to spíš jako na škodu, nebo? Ne, tak asi jako ne, ale já nevím, no, tak když je to pak moc, jako tak máš taky svůj osobní život, že jo, a ty lidi to tak nevnímají. Mm. Jo, když někde jdeš prostě a každý krok tě někdo to zastavuje. Jsi taky jenom prostě člověk, taky ne, všechno jde podle tvých představ a občas chceš jako mít klid. Mm. Jo, takže asi, hele, já nevím, no, slavu jsem neměl, prachy taky ne, takže, takže hele, asi když jsi měl vybrat, tak asi ty prachy, jo, asi bych je zužitkoval víc, než tu slavu. Mm. OK. Hele, na závěr něco, co bys chtěl za sebe třeba zpropagovat si nějakou písničku, puste si hele, Spotify nebo... Teď budu vydávat, no. Nevím, kolik ještě tracků. A bude album konečně? Nebo protože já, co jsem jako koukal, tak to je vždycky, vyhodíš nějaký track, tak jestli třeba dáváš něco pohromadě do šuplíku, že bys pak vydal něco většího? No, upřímně zatím ne. Teď asi vydám tři tracky, jako EPčko. Mm-hmm. Chci k tomu i klip, ale já jsem na ty klipy hrozný, že než se k tomu dokopu, jako, tak to je strašně dlouhá doba. A točíš si to sám nebo? Hele, jednou mi to dělal celý brácha, jo. A jako taky on neměl s klipami nikdy zkušenost, jo. A hlavně když jsme šli natáčet ten klip, to bylo ještě v Hradci. A bylo to někdy v prosinci. A šli jsme to natáčet někam v Hradci na pole a tam byl sníh, byl třeba -5, jo. A my jsme tam přijeli, že jo, poprý natáčet klip. Já jsem s ním neměl zkušenosti, brácha s ním neměl zkušenosti s klipem. Přijeli jsme tam, zapomněli jsme SD kartu, zmrznul nám dron. Baterka se vybila všechno rychle, špatně. Všechno věci. Špatně prostě. No a natáčeli jsme to a třeba on nade mnou lítal dronem a ten dron že bzučí ty vrtulky, že když to lítá. Jo. Na nám to nedošlo a že já jsem tam měl reprák a puštěl tu písničku a repoval jsem do playbacku. No a že nám nedošlo, jako, že ten reprák neuslyšíme přes ty vrtulky. Takže jsme vlastně neslyšeli, co tam má být, a aby ten zvuk seděl do toho, jasný, jako otevíráš pusu. Jasný, no. Takže to jako byl pak průser. No ale jako zropadlo docela dobře. Yeah. Jakože se s tím brácho popasoval dobře. To byl jako klip přesně za 0 korun. Mm-hmm. Jako komplet všechno, jako natáčeli jsme si to sami, brácha to se stříhal. Já jsem si to pak zpropagoval, brácha taky. Takže tak, a druhý klip, co jsme natáčeli, tak ten už jsem si platil. Mm-hmm. Od člověka, který se tím jako živí. Takže to jako bylo pro mě jednodušší, víš, jakože nic se nemusel řešit, jenom jsem přišel na místo, on si to natočil, se sbíral, pak to jako se stříhal, takže tak. Ale... A stálo to za to? Příští? Jo. Takže příští si taky radši koupíš, než uděláš sám? Těžko říct, no. Asi jako je to lepší, no, jako to svěřit někoho nějakomu profikovi. Mm-hmm. Ale co se týče toho albumu, tak nemám nic ještě. Ani jsem se do toho ještě nepustil. Mm-hmm. Protože, nevím, no, ještě to necítím. Že kdybych jako teď dělal album a vydal ho, tak podle mě třeba by neměl takový úspěch, jako by mohl mít za rok. Jasně. Takže ještě jako radši. Že vypilováváš skills, jo, a až se budeš cítit ready, tak se do toho vrhneš. Přesně tak. OK, super. Tak já ti budu držet palce, děkuji, že jsi dorazil. Díky. A tím to asi uzavřem. OK. Tak díky. Díky za pozvání. Ahoj.